Tak ahoj, já vás všechny moc zdravím u nového videa, u nového vlogu a doufám, že se vám tohle video bude moc líbit. Já se teda snažím teď natáčet na novou techniku, tak doufám, že všechno bude fungovat jak má a že se budu koukat tam, kam mám, protože je to docela nezvyk, z telefonu jsem zvyklá, že se na sebe moc nekoukám a teď, jak tady mám nahoře displej, tak se mám chuť pořád koukat do toho displeje. Já mám dneska sobotu a mám v plánu strašně moc věcí, tak doufám, že všechno stihnu. Už jsem zapla vedle pračku, je mimochodem 6 hodin a 13 minut, takže pračka pere a půjdu si poslat postel a než to všechno udělám, tak vám ukážu, jaká kubička jsem momentálně skladem a ukážu vám, co jsem teď doháčkovala, protože tento týden jsem háčkovala žirafku a medvídka, tak ty vám ukážu, protože včera jsem dosešívala. A ukážu vám taky v průběhu tohoto víkendu nebo dneška, co všechno se chystám vyrábět, co všechno budu dělat, protože mě čeká nějaké dodělávání věcí do práce. Ráda bych zapla 3D tisk a vytiskla vám nějaké dárečky, protože už mi dochází, takže by je to chtělo pak naštítkovat, že se jedná o dárky. A taky musím teda chystat do té práce, jak jsem říkala, a háčkování samozřejmě, to je také na řadě. No a odpoledne nás čeká první zápas z mistrovství světa v hokeji, tak doufám, že naši hoši vyhrajou. Já se těším, já už jsem včera sledovala nějaké zápasy, abych odčihla všechny soupeře samozřejmě, protože tohle období je moje velice oblíbené a musím říct, že zatím hraju docela dobře a včera jsem teda i typovala nějaké výsledky a skoro to tak většinou dopadlo. Takže jsem zvědavá, jak se to podařím našim, doufám, že ale každopádně vyhrají proti Velké Británii a že to bude všechno v pohodě. Tak a já vám teď teda ukázat, co tady mám hotovýho a nějaké kubka se může mrknout, protože asi vidíte za mnou, že jsou docela pěkný. Tohle jsou medvíci, které mám nachystané pro svoje předškoláčky jako dárečky vlastně na rozloučenou. Teď už jich mám kompletně všech 13, je to opravdu takové krásné barevné spektrum a doufám, že budou mít radost. No a tady jsou už mezi klubíčky schovaní Méďa a žirafka. Medvídka toho jsem dokončovala včera a je to Méďa v krásné růžové barvě. Zatím je bez majitele a budu ho teprve nahazovat na e-shop, protože jsem je ještě nestihla vyfotit. Krom toho jsem teda pracovala na žirafce a návod na její menší sestřičku, pozor na menší sestřičku, ne na tuhle konkrétní zelenou žirafku, naleznete na Facebooku ve skupině Tvoříme společně z háčky, společně jsme ji tam nedávno háčkovali, takže ta tam taky je. No a tady je pár klubiček, ale koukám, že mi tady docela stíní, tohle je Orient, Red Velvet, Latte, Vodopád, Méďa sedí na zelené romanci, Fík, tady jeden speciál, no a nahoře jsou fialky, ale ty jsou teda tady docela takhle, ty jsou tady, takže ty mám ještě taky nějaké skladem a potom tady mám, já vám to možná ukážu spíš víc na tom světle, mám tady ještě klíví, tahle je taky moc pěkná, granátové jablíčko, dokonce od něj tam máte na e-shopu přímo i, pokud byste chtěli se pojít na hotové výrobky, tak už u spoustu těchto kubek prostě hotové výrobky jsou. No a tady už je Orient, Vodopád a Latte, které jste mohli vidět tady. Mám to tady teďkom takhle pěkně srovnaný, strašně se mi na to dobře kouká, tak jsem ráda, že teďkom docela dobře vyšlo na to, abych to mohla pěkně porovnat. No a já bych mohla teda možná začít snídaní, ale hlad nemám, tak jdu začít tím, že se jdu nachystat do práce. Tak já jsem právě teda se nějak rozchystala a čekám teď to hlavně zalaminovat. Tady mám už jednu ze starších aktivit, kdy vlastně děti mají takhle vlastně prázdnou kartičku a nad tím mají vlastně jednu plnou kartičku a podle tady téhle skládají sem barevné vršky. My máme ve školce spoustu barevných vršků, takže to je jedna z aktivit, kterou děláme docela často, Teď jsme ji dělali asi 4x za tento rok, ale je velmi oblíbená, takže třeba jedeme celý ten týden. A maláčci to dělají tak, že ty barevné vršky nejprve pokládají na ty jednotlivé květinky, trošku starší děti už je pokládají tady. Takže 3letákům opravdu nedávám, aby tu tabulku pozorovali, zatím jsou rádi, že mi najdou shodnou barvu a přiřadí mi to. Takže to je jedna z aktivit, kterou tady mám nachystanou. Potom se asi říkáte, proč mám takový pěkný kytičkový papír. Je to proto, že budu dělat pexeso na téma živočichové. Děláme teď na téma život v trávě. Mám tady ty obrázky stažené se školkohraní z Gáby. Má to tam zadarmo.
Původně ta aktivita je tuším na něco úplně jiného, možná to tady dokonce někde mám. Tak původně je ta aktivita totiž nachystaná takovýhle barevný strom a ty děti vlastně, jak to mají v tom čtverečku, mají to ukládat na to stejné místo. Já to teda jednou budu mít využito jako klasiku, jako to, na co to paní původně zamýšlela, takže to zalaminuju a rozstříhám. A po druhý jsem to otiskla ještě jednou jako pexeso, takže si tady ty dva papíry zalaminuju dohromady, aby jim to prostě tolik neprusvítalo, protože takhle je ten papír hodně průsvitný. A i kdybych to natiskla z druhé strany, mám zkušenost právě třeba z dublu, který jsem takhle tiskla, že prostě nejlepší je to natisknout takhle dvojitě a zlaminovat si to do papíru. A možná ještě to trošku polepím prvně lepidlem, takže to je ještě jedna aktivita. Potom tady mám aktivitu, kterou mám připravenou už strašně dlouho. A nevím už s kama jsem to stáhla, protože něco stažený mám ještě z dob, kdy jsem chodila na praxe. A jsou to vlastně obrázky stromy a včelky. Ty taky zalaminuju, rozšmíkám a děti budou skládat. No a protože prostě nemám tolik času tento týden, tak jsem toho nechystala zase tak moc, zase budu něco chystat třeba na příště. Tak tady mám jeden pracovní list pro maláčky, to je pracovní list, budou prostě spojovat stejnou včelku se stejnou včelkou. Docela už jim to jde, bych řekla, a uvidíme, jestli poznají třeba i některé ty geometrické tvary. Myslím, že by mohli poznat kolečko, že jo, čtvereček, trojúhelník. Zkusím se je na to ptát. Potom z toho stejného souboru, jako je strom, včelka i tady to hledání, tak je i hledání, co je jinak v té řadě. Tohle je celkem jednoduchý, řekla bych, že na to ty děti přijdou docela rychle, takže opět jako uvidím podle toho, jak budeme mít čas, spíš pro starší děti. A potom rozhodně pro předškoláky mám počítání, spočítej správně každý druh, je to opravdu dost obrázků. Ten jsem se teďkom dovytvářela, jakož byl v angličtině, já si to většinou hodím do Photoshopu a prostě ho upravím podle potřeby, takže případně v češtině ho mám taky k dispozici u sebe, kdyby náhodou jste potřebovali. No a potom tady mám bludiště, pomoc mravencům schovat jablíčko, zase byl v angličtině, zase jsem se ho předělala, nedávám to ráda dětem, když je to cizí jazyce, takže budou hledat zase správnou cestičku. Takže to jsou ty pracovní listy, co mám. Plus mám ještě spoustu nápadů, budeme sadit, budeme hodně chodit ven, pozorovat a mám v plánu taky vyrobit motýlka z přírodnin, takže jim dám prostě šablonu motýla, které ještě nemám vytištěnou, to ještě vytisknu a vlastně potom tam budou lepit jakoby lepidlem trávičku, listy, květinky a udělají si prostě svýho motýlka z přírodniny. V rámci řízené činnosti je prostě vytáhnu ven a budeme blbnout. Tak já jsem teďkom dodělala, co jsem potřebovala, do práce mám většinu věcí nachystaných a budu si pustit do tohohle medvídka, akorát v šedé barvě. Mám tady na to přízi jeans od vlny Hep, takže můžete si zaznamenat odstín. Toho médiu vedle mám z Kamily od vlny Hep pro změnu, takže prostě ty materiály já používám naprosto různý, je mi to celkem jako jedno, pokud vyloženě zákazník si nepřeje nějaký konkrétní druh a toho šedýho budu teďkom dělat pro sestru od mýho přítele. Chtěla původně, že by se za toho růžovýho, když ten nemá ještě majitele, a pak psala, že by se jí šedý možná hodil více do pokoje. Tak půjdu na to. Co se návodu na médií týká, tak medvídka najdete zadarmo na internetu pod názvem Medvídek Pina, Crochet Bear Pina. Nebude problém ho určitě najít, já ho mám teda tady sepsaný prostě v ruce s nějakými svými úpravami, ale najdete ho, já tam těch úprav mám opravdu minimálně, spíš jenom na nožkách a na ručkách, takže určitě se klidně do něho puste taky. No a ještě by se vám teda mohly hodit nějaký knoflíky, protože přes ty mám přešitý vlastně ručičky, nožičky a nějaká mašučka a kousek nějaký bílý nebo smetanový nitky na vytvoření čumáku. A co se vyšívání týká, tak já tady ty detaily vyšívám prostě z příze, ze které motám klubička, tak to momentálně černou prostě mám tady dost, tak to dělám z ní. A já jdu na to a začnu nejprve asi nějakýma úškama a tak dále. Oh,
Tak já teda na tom pilně pracuji, mám hotové dvě ouška, zároveň teda už i čumáček a teď jsem ve fázi hlavičky, kdy mě čeká vlastně na ní přidělat očička. Kdy vás zajímalo, když jsem používala očička 6 mm, tak jsem dávala oči mezi řadu 18-19 a teď, když jsem dělala právě s 10 mm očkama, protože ty malinky už nemám, tak je dávám mezi řadu 17-18 v rozmezí asi zhruba dvou krátkých slovků. Tak takový malinký tip ode mě a já jdu asi zase zpátky na to, tento víkend si to trošku užívám a jsem moc zvědavá na to, jak vlastně bude tady tohle video vypadat, protože doufám, že třeba bude aspoň kvalitnější a bude prostě hezčí. Já jsem říkala, že bych si chtěla předchystat věci na tisk, tak jsem se teďkom sedla v tiskárně a doufám, že se mi to podaří, už jsem to dlouho nedělala. A chtěla bych vytisknout právě nějaké zbytkovníčky a nějaké značkovače, abych mohla zase nachystat balíčky jako dárečky a doufám teda, že se mi nějak podaří vytáhnout ten zlomený filament, protože on když prostě provlhne, tak potom se uvolní, že jo, a tím, že jsem teďko dlouho nediskla a nechala jsem tady vytažený, tak je prostě ulomený. No, tak uvidíme a doufám, že se mi s tím povede se poprat. Vypadá to, že tisknem. Hotovýho, je na světě a ještě jsem, než se s vámi rozloučím, jsem vám chtěla ukázat něco, co jsem právě začala z jednoho docela speciálního materiálu, takže se ještě prohlídněte na YouTube. A já vlastně tímhle už budu v podstatě vlog končit, takže bych vám ještě chtěla ukázat něco hodně pěkného. A dostala jsem od Lucky z Hunor.cz tyhle krásný klubka. Jsou to klubička, která jsou v balení 3, já jsem teďkom teda jednu vytáhla. A je to příze, kterou podává jakoby jako sahel set. Je to 300 gramů a mělo by toho být zhruba 1500 metrů. Ve složení je to 90% bavlna a 10% kašmír. Já nejsem člověk, který má rád úplně tady tyhle super materiály, ale vím, že prostě spousta z vás tady ty materiály má strašně ráda. Já jsem spíš na tu klasiku bavlna polyakryl, ale dostala jsem teďkom takový návrh od Blanky, kterou tímto hrozně moc zdravím. Otestovat jí jeden nový šátek. Otestovat jí tady ten šátek, který se jmenuje... Nechci se poplést. Vanička psala, že se jmenuje... Fiorika. Takže testuji nový šátek s názvem Fiorika, který teda vymyslela Blanka.
a bude ho větší info, potom dostanete ve skupině Hačku Maniačky. Ale myslím si, že to vypadá opravdu moc hezky a právě jsem na něho využila tady ten set Sahel. Takže to vypadá moc dobře. Ona Blanča to dělá vlastně ze čtyřnítky, z klasické směsi bavlna pod akryl. Já mám tady tuhle zajímavou. A od každé z nás to vypadá úplně jinak. Já tam teda ještě nemám takovou pasáž s nopkama, kterou tam Blanka má vymyšlenou. Ale pokud se kouknete k ní do skupinky, tak zjistíte, že ona už tam tu ukázku má. Takže se na něho určitě mrkněte. A jinak vám tady ten materiál hrozně moc doporučuju. Koukněte Gucce na Hunor. Myslím, že tady těch sad tam má víc. Tak, mně se podařila vybít baterka, takže jsem potřebovala teď foťák znova nabít, abych mohla dotočit teda ten konec, takže jsem chtěla jenom říct, že teda si ty kubička klidně objednejte, mrkněte na ně. A aspoň jsem stihla mezi tím nachystat tady ty dárečky kočičky a tiskla jsem ještě fejsky, takže ti potom budou nachystaní k dalším objednávkám. No a to bude ode mě úplně všechno za tento vlog. Doufám, že se vám video líbilo. Dejte mi když tak vědět do komentářů, jestli se ho užili, jestli se vám líbí nový obraz, nový zvuk, jestli je to třeba trošičku lepší a jestli mám zase točit tady takhle na foťák, nebo se vám to líbilo více předtím z telefonu. Já jsem sama zvědavá, až se to hodí do programu, jak to bude vypadat. A přeji vám, abyste měli krásný zbytek dne, večera, dopoledne, odpoledne, rána, podle toho, kdy na tohle video koukáte a třeba se uvidíme brzy, ale nic neslibuju, mějte se hezky, tak ahoj!